Dnešní výlet nás přivedl zpět na Ostaž do chráněné krajinné oblasti Broumovsko. Tentokrát ale nejdeme na Stolovou horu a skalní bludiště, jak tomu bylo v některém z předchozích dílů, ale hezky po pořádku. Jsme v Královéhradeckém kraji u města Police nad Metují. Ještě než vyrazíme na Kočičí skály, uděláme si malou zastávku u pramene s názvem Samaritánka, ke které se z osady Ostaž dostaneme po modré turistické stezce. Po návratu zpět se z osady vydáme po zelené turistické stezce, kde si uděláme odbočku ke Sluji českých bratří a pak už budeme pokračovat dál ke Kočičímu hradu. Stejnou cestou se pak budeme vracet. Jen připomínám, vezměte si pevnou obuv a při pohybu ve skalách si dávejte pozor na bezpečnost. Pramen Samaritánka, který pochází z 19. století, je zdroj pitné vody pro Žďár nad Metují, proto je zde velmi přísně chráněné pásmo vodního zdroje. Tento vodní zdroj, včetně přivedení vodovodu do Žďáru nad Metují, vybudovalo 14 bohatých sedláků, protože v oblasti byl problém s kvalitou pitné vody. Pramen zdobí skalní reliéf z roku 1856, který je vytesán do měkkého pískovce a je na něm vyobrazena Bible z písma svatého. My ale už vyrážíme na Kočičí skály. Naší další zastávkou je Sluj českých bratří. Jedná se spíše o soutěžku o šířce 1 až 1,3 metru. V 17. století se zde podle pověsti tajně scházeli čeští evangelíci k modlitbám v období rekatolizace. Uprostřed soutěžky se nachází ve výšce 2,5 metru kámen s letopočtem 1627. Existují ale pochybnosti, jestli je kámen pravý nebo pochází z novější doby. Nyní projdeme Kočičími skálami, kterým se také říká Dolní labyrint. Jde o přírodní památku, která byla založena 4. července roku 1956 a její rozloha je 8,3 hektarů. Přírodní památka chrání skalní reliéf vyvinutý na kvádrových pískovcích. Lze zde spatřit skalnatý hřbet rozdělený do řady skalních věží a soutěsek. Na tento reliéf se vážou borové lesy, poměrně chudé nižší rostlinné patro, které tvoří převážně vřes, borůvčí a brusínky. Ještě doplním, že název Kočičí skály je odvozen od kočky divoké, která tu do 18. století žila. Ze skalních útvarů tady máme například useknutou hlavu, která je opřena o skalní útvar popraviště. A my už jsme v cíli našeho dnešního výletu, Kočičí hrad. Mohutná pískovcová kra o rozměrech zhruba 750 x 300 metrů, plná průchodů, jeskyní a puklin, nabízí spoustu zajímavých scenérií. Musím uznat, že ve vedrech je tu krásný chládek a příjemně.
hlavně nezapomeňte, že stejnou cestou se musíte vrátit zpět a to je dnes vše, tak zase za týden.